Čau, tady je tady Michal, vítám vás u dalšího dílu. No dílu, on to ani nebude takový díl. Možná jak už jste si všimli v názvu, tak ono to není pojmenovaný tohleto klasické, jako je u nekoneční série, ale bude to formou timelapsu, rozhodl jsem se proto, už jsem jednou takovýhle video udělal a bude to, že teďka okamžitě po tomhle úvodu zapnu timelapse, zase s hudbou a půjdu do nějakých jeskyň, zase tady na souřadnice, který tady mám napsaný, chci to už mít konečně hotový, dělám to někde od července, až je skoro rok. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 10. března, 4:10 dopoledne, tak stopky běží a no, já se, no nemusím se jít teoreticky vyspat, jak teďka před natáčením jsem si teda uklidil věci z minulého dílu, inventář a nabral jsem si rovnou, jsem se připravil i na ten průzkum v těch jeskyních, tak jo. No, jinak nevím, jak ten díl bude dlouhý, vy to tam vidíte dole. No a časom mě řeči, ale já to bohužel nevím, říkám, jak jsem říkal už v minulým díle, nedokážu to odhadnout, když takhle dělám ty timelapsy, jak to je dlouhý. No, možná se to někdy naučím, ale teď to ještě nebude. Tak jo. No. Tak já ještě přemýšlím. Jestli tam mám všechno, takže no, krafták mám, bedny mám, dřevo mám, bloky mám, torče mám, perlice ještě jdu doplnit. Ještě aspoň. Takhle si jich třeba ještě 8 vezmu, tak jo. Co bude určitě hodit, tak se skočím podívat ještě do vypálovny, jestli je tam aspoň něco přepáleného, že bych to ještě uklidil v rychlosti. No, jinak mám zase pušnou obtížnost, klasika, tak jo. Na ty nebudu muset vypínat. A koukám, že se ještě peče. Ale už potom jenom to zlaté a bude to vypeče, když já zase odsaď odejdu, že se tady zase pít nebude. No ale už toho tam moc není, takže myslím, že to je ještě z livestreamu dokonce tady ty věci, takže no, já se asi můžu jít potnout ty souřadnice, že ty souřadnice jsou TP Goro na jaký vezmu, mám tady napsané dvě, tak asi dáme nejdřív tady ty, takže minus 2015, 48, 55, 83, takže to nebyly ty souřadnice, jenom souřadnice, tady moje základny jsou zhruba x360 a z244. Tak, takže se asi můžu portnout. Takže nějakých 7000 bloků, ne to ne, 5, 5 jestli dobře počítám, 5, 6, 5, 6 tisíc bloků, daleko to je. A jsem tady. Jo, a tady to je. A kde to přesně jsem? Jen tak pro informaci, že se mi hodilo vědět. Kde to přesně jsem? Aha, tady je trhlina. OK. Hele, chlapce. Já jsem vlastně říkal, že zapnu ten timelapse, no nic. Tak jo, děti, já teďka zapnu timelapse, užijte si hudbu, užijte si timelapse a po timelapse se zase uslyšíme. Co já to úplně zapomněl, sakra. Tak jo, čili tamhle začíná za 3, 2, 1, teď. Thank you.
Thank you.
Tak jo, jsem zpátky, doufám, já jsem tam v slibu, jako když jsem teda u výpalovny, tak jo, čili kolik jsme tu natěžili, že natěžili jsme 1, 2, 3, 4 a půl staku železa a staka 2 zlata, takže jinak koukám, že už tady přepálím, že tady se plní, takže já tady to asi můžu odníst ještě. Tak jo, že já tady to ještě odnesu. Pravděpodobně z toho železa zase udělám železný bloky, bych to tak viděl. Ještě momentík. A říkám, tady to tam nebudu započítávat do klasického dílu, bude to zvláštní díl. To budou mít nugety. Tak jo. No. Tak já doufám, že jsem na ten timelapse byl, takže... Tak je další tak iron bloků z toho... Podle mě tady to je ze streamu, si myslím, tady ty suroviny. No, nemyslím, vím to, protože od té doby jsem těžit nebyl. Takže... To bychom měli, já to teda odnesu ještě v rychlosti, tam to se mi mezi tím přepálí, no a... Příště se zase budeme věnovat nějaký stavbě něčeho, nejdřív si teda budu muset něco najít, co budeme stavět a... Jinak ještě teda předejdu vašim dalším komentářům, jak jsme minule dělali ten portál v tom nedru. Tu někde těch 4000 bloků daleko, tak já k tomu asi cestu dělat nebudu, jelikož mi to přece zbytečný. Nic moc tam není, poušť a stavanu už stejně mám k tomu portály a ty jsou mnohem, mnohem, mnohem blíž, takže... Já k tomu asi ten portál dělat nebudu, jako nechám tam ten portál, klidně ho tam nechám, jako ničemu tam nevadí, ale říkám... Cestu tam dělat nebudu, protože... Možná i když se budu hodit, taky tam udělám, že prodloužím tu cestu, co vede k ledům, ale zatím ne. Zatím tam takhle stačí. Tak jo, čeho tam běžím na rozhodnu a už to tam pro šoku končím. Říkám, pro to, co jsem se koukal, ten timelapse má něco kolem 40 minut, takže... No, po zrenderování to bude mít asi tak něco kolem... Počítám 20, 25, takže počítám, že tady ten díl by mohl... No díl, proč to už říkám díl? Tohle video by mohlo mít něco kolem 30 minut, tak jo. Až nahoru vlastně. Tak jo. OK. Tak jo, děláka, já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, fajn se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit, rád se vaše ruce jim přečtu. Říkám, není to teda klasický díl, ale je to... Chtěl jsem to udělat, chtěl jsem to mít hotový, čili až se podám na papír, tak kolik na to ta ještě zbývá. Ještě vám zbývá, čili tady to máme. Ještě jedna, dvě, tři. A všechny tři jsou doly, takže ještě nějaký tři opuštění doly nám zbývají a budu to mít hotový. Tak jo, a to pro tohle ten díl bude všechno, já děkuji za shlídnutí, fajn se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu a zase někdy u dalšího dílu, klasického dílu tady nekonečné série, ahoj.